Vítám vás v workshopu Komplexní a moderní UI design v nástroji Figma. Koukneme se, koukneme se na Figmu, koukneme se na nástroje pro tvorbu UI designu, různé vychytavky Figmy, koukneme se na nějaké pluginy, práci s auto layoutem, komponenty, styly. Trochu se podíváme na nové věci, co jsou ve Figmě po velké aktualizaci. Ještě to nemám úplně tak všechno vyzkoušený. A pár věcí už jsem zkoušel, takže vám něco z toho ukážu. A můžeme, můžeme pak případně, <coughs> případně probrat nějaké věci, co nebudou, nebudou jasný, Tak jak říkám, píšte to do komentářů a ještě to, ještě to probereme dodatečně. Fajn. Komplexní a moderní UI design nástroje Figma. Figma je aktuálně za mě hlavně nástroj pro UI design mám s tím, můžu porovnávat, protože já jsem dlouhé roky dělal ve Photoshopu, což byl takový, takový můj začátek, klasický začátek většiny, web webdesignerů, kdy jsme dělali všechno možný, grafický design, logotypy, weby, pracovalo se buď ve Photoshopu, Illustratoru, InDesignu, někdo samozřejmě používal jiné aplikace jako Corel a tak dále. Ale pak přišla docela velká změna, kterou nastartoval Sketch, což byla taková první aplikace, nebo první, o kterém vím, zaměřena, zaměřena čistě na UI design. Potom přišla Figma, Adobe XD, protože já jsem měl balíček Creative Cloud, tak jsem se nainstaloval XD, strašně se mi to líbilo, je to rychlá aplikace, má taky několik super zajímavých funkcí a začal jsem v tom dělat, dělat všechny weby. Ale postupně, když jsem, když jsem hledal lidi na spolupráci, jiný designery nebo pracoval s jinýma týmama, tak bohužel se ukázalo, že i době XD aspoň v České republice není tak rozšířený, jak bych, jak bych čekal. A tak jsem si říkal, že musím zkusit Figmu. Uh, nejdřív, nejdřív se přiznám, že uh, to bylo trochu náročné, protože když jsem přecházel do XD, tak to byly nějaké první verze toho a v tom rozhraní těch funkcí moc nebylo. A tak, jak vycházely nějaké aktualizace, tak jsem se to postupně učil. A vlastně to bylo dobré, že jsem začal v nějakém bodě, postupně se ta aplikace vylepšovala a vždycky, když vyšel nějaký update, tak jsem měl prostor si ty nové funkce vyzkoušet a zařadit je do, do své práce. Když, to jsem, když jsem přecházel na Figmu, to jsou, to jsou dva, tři, dva, dva půl roku zpátky, myslím, tak už tam toho bylo docela hodně, trochu jsem se v tom ztracel, některé věci se mi připadaly takový nelogicky, než jsem pochopil vlastně, proč je to udělané jinak, než třeba v jiných aplikacích. Ale když jsem to všechno pochopil, dal jsem to všechno dohromady, naučil jsem se pracovat s jednotlivými funkcemi, tak se ukázalo, že Figma je opravdu hodně napřed a zůstal jsem u Figmy a dokonce se teď, dokonce, dokonce se teď snažím, snažím převádět některé staré designy, předělovat do Figmy, abych v tom pokračoval, protože, protože mi prostě ta práce s fignou přijde mnohem, mnohem rychlejší i než XD, s kterým jsem neskoušel, takže nemůžu porovnávat, a, ale snažím se, snažím se držet vše aktuálně ve Figmě. Dneska se podíváme na nějaký základní nastavení figmy s tím, s tím, že samozřejmě tento workshop není určen pro úplně, úplně začátečníky, nebo není to o tom, že budeme otvírat všechny panely a bavit se o každé jednotlivé funkci. Chci vám ukázat, jak používám Figmo já při tvorbě, při tvorbě webu nebo webových aplikací. A, e, takže úplně, nebudeme otevírat každý panel a ukazovat si všechny funkce, ale ukážu vám, co já běžně používám, jak s tím pracuji, jak ty jednotlivé funkce kombinuju a co, z toho, co, co, co vlastně, co, vlastně, co vlastně vytvářím. Tak fajn, jdeme na to. E, jako úplný začátek mám vytažený nějaké základní nastavení toho, na co se dát pozor. Většinou to jsou věci, které jsou eh, nastavené eh, defaultně, takže většina z vás to bude mít nastavený, ale aby, jsme se, aby jsme se, to, aby jsme se to nějakým způsobem sjednotili, tak určitě doporučuji mít zapnutý Pixel Grid. Pixel Grid je vlastně to, že se vám eh, když přiblížíte vaše platno, nevím, jestli to bude vidět, tak se vám objevu, objevují takovéhle, takovéhle čtverečky, což jsou, což jsou jednotlivé pixely. A vlastně vám to hodně pomáhá pak se hledat, e, se zarovnání různý zarovnaní objektů, ať je, hlavně takových těch malých objektů, ať vidíte přesně, jaký máte, jestli máte dobře zarovnaní nebo ne. Jo, takže když si kouknu na panel, e, tady vlevo, view, pixel grid, když to vypnu, tak vidíte, že ty kostičky zmizely, tak je zase zapnu zpátky. Hop. Je, to, je to něco, co já osobně na základě toho se orientuju docela často, takže je to věc, kterou mám vždycky zapnutou a doporučuji to mít zapnutý. Pak eh, další, další funkci, které mám trošku zpříjemně to práce, jsou snapy, eh, snap to geometry, snap to objects, snap to pixel grid. Je to vlastně jenom o tom, aby ty věci, co budete kreslit ve figmě, tak aby se vám vlastně kotvily kotvili ať už právě na ten pixel grid, nebo aby když rovnáte objekty, tak aby se vám dva objekty zarovnaly. Ukážeme si to na nějakém překladu. Třeba nakreslím takhle dva framey, nakreslím další frame, budu ho posouvat a vlastně tady vidíte, že mě, mě ta Figma tady pozastaví, ukáže mi takovou čáru červenou, která mi zdůraznuje to, že, že vlastně je to, zarov, že to zarovnává, jo. Může zarovnávat to střed, zarovnávat to, to pravý kraj, levý, jo. Prostě je to, je to strašně fajn funkce, právě když skládáte, skládáte ten svůj layout, tak vám to zase takhle přehledně trošku tu práce a máte větší kontrolu nad tím, že ty jednotlivé bloky jsou zarovnaný. Takže nastavte si ty snapy, snap to geometry, snap to objects, snap to pixel grid, je to zase tady v tom uh, meničku, uh, s ikonkou Figma, Preferences a jsou to tady ty první tři, uh, první tři body. New amount, uh, parádní funkce, záleží na tom, jaký, jaký, jaký používáte systém, ale New je o tom, jakou, v pixelů se posunete, když budete mít zmačknutou klávesu Shift. Jo, když já mám nastavený defaultně 8, protože používám takzvaný osmičkový systém, kdy se snažím udržovat mezery eh, po 8 pixelech, takže třeba 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, eh, 64 a tak dále. Jo, a když vlastně mám eh, zmařenou klavisu Shift a posouvám se, tak se mi to posouvá eh, o 8 pixelů. Jo, což je, což je taky, taky fajn, že vám to dokáže zrychlit tu práci. Když používáte třeba eh, de, desítkovej, nebo, nebo jak, jak si tomu, jak chcete, tak si tam nastavíte třeba hodnotu 10 a při zmařnutí klávesy Shift se bude to posouvat o 10 pixelů. Jo? E, opět je to jenom takový, taková drobná funkce, která vám trošku zrychlí, zrychlí vaši práci. E, další takový e, dobrý tool ve Figmě, e, já se přiznám, že ho moc často nepoužívám, protože používám styly, používám komponenty a další věci, ale kdybyste to náhodou nepoužívali a chtěli byste provádět nějaké hromadné změny, ať už, ať už barvy, fonty, tloušťku nějakého outlineu, nějaké efekty, třeba stíny a tak dále, tak vlastně v, zále, v hlavním menu Figma máte, máte v záložce Edit položku Select all bills a tady si můžete vybrat to, co vás zajímá, takže můžete vybrat všechny, všechny, objekty třeba se stejnou barvou nebo všechny objekty se stejným efektem, všechny objekty se stejným písmem. Jo? A jak vidíte, jak těch možností tam je opravdu hodně a vlastně když budete chtít hromadně změnit nějakou barvu, tak označíte všechny Select all with the same fill a vlastně se vám označí všechny objekty se stejnou barvou a vy pak můžete hromadně tu barvu změnit. Myslím si, že je to uh, fajn nástroj, když právě nepoužíváte styly, nebo ně, uh, když to nemáte celý, celý design nějakým způsobem pod kontrolu, takže pro začátek si myslím, že tohle je super řešení, jak rychle provadit hromadné opravy, abyste nemuseli prostě manuálně procházet Frame po frameu, kontrolovat jestli tam náhodou ta barva není, a, a, a měnit ji měnit takhle ručně. Takže určitě zajímavá funkce, kterou tady mám vytaženou, která mi párkrát taky pomohla na začátku, když jsem ještě nepoužíval, ne, nepoužíval styly. OK, to bylo co se týče nějakého úplně základního nastavení, na který já se dávám eh, pozor. Jo, Samozřejmě těch nastavení je mnohem víc. Ale, jak říkám, dnešní workshop není o tom, abychom, abychom si procházeli kompletní menu Figmy a, a, a ladili, ladili ty jednotlivé funkce a, a co s tím můžete dělat. Co jsem musel já, když jsem přecházel třeba z XD ve Figmě, pochopit, tak práce s design a area, což jsou, což jsou za mě čtyři, čtyři věci, který, se kterými ve Figmě můžete pracovat. První, první, první se skupení je vlastně group. Group je, je prvě, který slouží k seskupení více prvku do jednoho celku. To je právě třeba přesně ten bod, ve kterém jsem měl trochu problém, když jsem přecházel z XD, protože ať už ve Photoshopu nebo právě v XD jsem byl zvyklý ty věci prostě seskupovat, seskupovat, do, do skupin, do, do group. A takhle jsem s tím pracoval i ve Figmě a pak jsem nechápal, proč nemám k dispozici nějaký funkce nebo proč mi něco nejde. Ale vlastně odpověď byla jednoduchá a to ta, že Figma je celá postavená hlavně na framech. Jo? Z Photoshopa a XD jsem byl zvyklý, že máme nějaké artboardy a uvnitř máme různé skupiny. Ve Figmě se pracuje hlavně s framemama. Takže nějak, to, čemu říkáme artboard ve Photoshopu a XD, tak ve Figma tomu říkáme frame. A framey se dávají do frameu, takže máte frame, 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 všech máte hromadu frameu. ale svým způsobem každý ten frame je takový, takový artboard. Jo? Na co, na co, na, na co, se používá, na co se používá, grupa. Grupa je klasicky, prostě, když potřebujete dát víc v objektu do nějakého, do nějakého celku. V čem se liší grupa od frameu? Grup optiká objekty. Jo? Takže když, dejme tomu, budu mít nakreslený takhle, nakreslený takhle třeba tři obdélníky, označím je, dám je, dám je do grupy, tak vidíte, že vlastně celá ta grupa obtejká přesně po kraji e, těch objektů. Jo? Kdežto, e, kdežto kdy, když dám ungroup a zabalím to do frameu, tak vlastně mám možnost s tím frame, ten, ten frame takhle různě zvětšovat, zmenšovat. Jo? A vlastně můžu se vytvářet e, plochu v takové velikosti, jaký ji potřebuji v rámci toho layoutu a v něm mít se skupiny ty objekty, což se vám bude často hodit právě kvůli tomu, abyste ty věci měli dobře zarovnaný, jako třeba jednotlivé bloky. Jo, budu mít nějakou ilustraci, hodím je dovnitř frameu a tu velikost frameu nastavím podle gridu tak, aby mi to prostě sedělo sedělo v rámci toho designu. Jo, takže tam budu mít pořád ty hezké mezery nahoře, dole, vlevo, vpravo. Jo, protože kdybych zachoval, kdybych zachoval, tu skupinu, tak vlastně se mi ta vzdálenost bude počítat přímo k těm objektům. Jo, a, podle toho tváru vlastně těch objektů, co budete mít uvnitř, tak se vám ty mezery všude budou líšit. Proto já preferuju ty věci dávat stejně do toho frameu. Co je taky nevýhodou grupy, je vlastně, že grupa nemá ne, takhle, že, že grupa nemá vlastně název. Jo, když se podíváme, takhle, viditelný název, Jo, viditelný název v tom designu. Opět máme tady nějaké nějaký obdelničky, zabalím je do grupy a vlastně vidíte, samozřejmě tady to můžu pojmenovat, uh, rectangles, Jo, tady to mám takhle pojmenovaný, ale když to zduplikuju, dám ungroup, zabalím to, zabalím to do frameu, tak vidíte, že ten frame můžu pojmenovat. Samozřejmě počítejte s tím, že ve chvíli, kdy ten frame vložíte do jiného frameu, tak už ten název tam nevidíte. Jo, ale zase, když děláte třeba, když děláte nějaký, nějaký jednotlivý jako boxy nebo podklady někde mimo ten hlavní frame, dejme tomu ten layout toho webu a děláte teď nějaký box nebo víc nějakých e, prvků, tak je vlastně máte přehledně pojmenovaný e, přímo přímo na tom velkým, vel, velkým platně. Takže za mě určitě další výhoda frameu je, že může mít e, může mít e, vlastně název, který je viditelný. Fajn. E, Group nesmí být prázdná. Je, je to, o tom, že vlastně skupina group musí v sobě obsahovat nějaké objekty. Když to frame může být prázdný. Jo, k čemu nám je prázdný frame? Používá se to třeba v auto layoutu, o tom se pobavíme později, když budete chtít nějak rovnoměrně vyplněný, nějakou plochu, ale budete chtít udělat nějakou, nějakou třeba mezeru mezi dvou, dvouma objektama, tak buď můžete udělat dva autolayouty třeba a nastavit se mezi nimi nějak, ně, ně, nějakou mezeru, anebo můžete tam použít ten prázdný frame. Takže prázdný frame se opravdu někde hodí, abyste se mohli někde opět nastavit nějakou, nějakou vzdálenost, kterou chcete. Jo, takže i s prázdným framem se dá, se dá pracovat uh, v rámci vašeho designu a někdy se to opravdu hodí. Uh, frame má své vlastnosti, barvu, outline, effect. Jde o to, že to je to, co jsem právě říkal předtím, že, ta, že jsem pracoval na začátku s grupou a ne s frame, protože takhle jsem byl zvyklý, ale když jsem pak koukal na nějaké návody, tak jsem furt nechápal, jak, jak, jak to, že oni tam mají ty lidi víc nějakého nastavení, víc nějakých možností, ale je to o tom, že frame má nějaké svoje vlastnosti. Jo? Frame může, můžeme měnit barvu, u frame můžou být nějaké efekty, jako třeba stíny jo, těch, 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 vlastně cokoliv, co budete, nebo ne cokoliv, je tam většina běžného nastavení u frameu, jo, můžu, můžu udělat něco takového z frameu, můžu udělat tlačítko z frameu, můžu udělat nějakýkoliv box a tak dále. Když to skupina žádný takový, žádný takový nastavení nemá, jo, je to prostě opravdu jenom čistě na se skupiny nějakých objektů. Frame auto layout. O auto layoutu se pobavíme, pobavíme, později, ale přesně vy ve frameu můžete poskládat celý box právě s tím auto layoutem, nastavit si tam parametry, co chcete, vzdálenosti mezi jednotlivými objektem a uvnitř frameu. Je, to opravdu, je to opravdu mocný nástroj pro web design, což jako skupina nic takového nemá. Super je, že když budu mít třeba dejme tomu nějaký boxy. Mám takhle třeba nějaký dva boxy a uvnitř tady toho boxu budu mít třeba nějaký tag. Jo, dejme tomu něco, něco takového prostě. Mám tady nějaký takovýhle tag. A když pak budu kopírovat tady z toho frameu ten tag, do frameu se stejnou, se, stejnou velikost, což když budete dělat nějaký boxe nebo opakují si se bloky, tak budou mít stejnou velikost, vložím to tam, vlastně vidíte, že se mi to vkládá na stejné místo. Takže pak máte zase rychlou kontrolu nad tím, když kopírujete nějaký obsah mezi stejně velkými frameama, což budete dělat docela často. Takže je to další taková užitečná funkce toho frameu. Ve frameu lze nastavit constraints, O Constraints se opět pobavíme za chvíli, ale jenom aby bylo jasněji, tak to určitě znáte z jiných aplikací, tak, je takový, tak to, to jsou takový parametry toho, kam se ty objekty uvnitř toho frameu mají kotvit. Defaultně je to nastavené nahoru a doleva, můžeme to, můžeme to dát třeba na střed a víte, že se nám to změnilo a ve chvíli, kdy budu pracovat s tím framem, nějak ho zvětšovat, zmenšovat tak vlastně se mi ten objekt uvnitř někde kotví. Hodí se to třeba právě třeba pro ty tagy, že řeknu, tady mám nějaký, nějaký tag, dejme tomu. A v tuhle chvíli je to nastavený na střed, což udělá tohle. Není to to, co chceme. A když tomu řeknu, má se to kotvit nahoru a doprava, tak vlastně, když budu pracovat s tím boxem, třeba v responsivitě nebo, nebo jakkoliv ho roztahovat, tak vidíte, že ten text se mi kotví přesně tam, kde potřebuji. Jo. Stejně tak to můžu kotvit dolů, na střed, můžu to dělat, můžu, když podržím klávesu Shift, tak to můžu kotvit i na více, na, na, na více stran. Takže frame má možnost nastavit jen constraints a o constraints se pobavíme v další kapitole. Frame může mít vlastně grid. Uh, když se kouknete, tak tím, že jsem říkal, že framy jsou svým způsobem takový artboardy, tak uh, myslím si, že jinde jsem to neviděl, nevím, jestli to má sketch, ale fix to, v to myslím nebylo. Že pro každý frame, pardon, uh, pro každý frame se může vytvářet, uh, vytvářet nějaký grid. Jo, dejme tomu, že udělám takovýhle grid a teď v tomhle frameu budu mít uh, a třeba ještě takovýhle nějaký frame, tak můžu do něj zase vložit třeba další grid. Jo? Takže frame může mít, frame může mít grid což je super. Když budete dělat nějaký větší, větší, větší design, myslím tím jako design, kde bude hodně nějakých bloků, ve kterých bude hodně obsahu, hodně informací, tak někdy se vám bude hodit, že ještě u frameu uvnitř frameu si uděláte svůj grid, abyste ty jednotlivé objekty v tom frameu mohli zarovnat na ten grid nebo mít nějaký, nějaký vizuální řád. Prostě. Takže, takže se, to, takže, se to, hodí. Osobně to nepoužívám zase tak často, protože se snažím mít prostě nějaký systém těch mezer a proto vlastně nepotřebuju ten grid uvnitř, uvnitř toho hlavního frameu. Eh, takhle, u hlavního frameu mám grid, ale u těch jednotlivých bloků už ten eh, grid se nenastavuje. Ale může se to hodit třeba, když řeknu, že budu mít třeba takovýhle grid a že budu chtít eh, třeba mít eh, jenom eh, jeden sloupec, třeba margin 20. A přidám tam ještě jeden grid, což je další super věc ve Figmě, že můžete, můžete mít víc, víc gridů uvnitř jednoho frameu, takže si tam můžete vytvářet různé takovéhle věci. A vlastně třeba, třeba si vytvoříte takový box, takovýhle frame s takovýmhle gridem uvnitř, abyste se pohledali ten margin po stranách. Jo, a teď, když do něj budu dávat třeba nějaké objekty, třeba nějaký, dejme tomu, tag, tak přesně vidím, kam ho mám dát, aby to mělo, aby to mělo vzdálenost 20 a 20 pixelů nahoře a vlevo. Jo, dole budu, dolů přidám nějaký, nějaký tlačítko třeba a opět, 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 vidím, kam ho, mám, kam ho mám přesně přidat. Jo, takže frame má vlastně grid a těch gridů v tom frameu může být více. Frame Clip Content. Clip Content je funkce, která vám umožňuje dělat to, že třeba když nakreslím nějaký takový kruh, tak ho můžu takhle schovat v tom frameu. Dá se říct, že je to něco jako taková maska. Musíte to mít ve frameu. Ale může se stát, že z nějakého důvodu budete chtít tady mít nějakou, nějakou ikonku, která vám vystupuje z toho boxu, tak stačí u toho hlavního frameu vypnout tady tu funkci Clip Content a vlastně vidíte, že ten kruh je součástí toho frameu, pořád se to bere jako součást, že to je uvnitř toho frameu, ale zároveň vidím i to, co je, co je mimo, mimo, tu plohu toho frameu. Jo? což se vám právě může hodit na nějaký takový štítky z akci, nebo když vám budete mít nějakou fotku, která která třeba bude přesahovat nějaký box, což se to taky často dělá v designu, jo, tak na to můžete využít právě funkci Clip Content. A to je právě něco, co grupa vůbec nemá. Grup eh, takovýhle, tak, takovouhle funkci nemá a samozřejmě vám to mohlo, eh, mohlo chybět. jo. Tohle byly hlavně rozdíly mezi grupou a frame. Grup se hodí opravdu na jednoduché se skupení více objektů. Třeba dejme tomu, můžeme mít takhle tři, jak jsme se bavili, takhle ty tři obdelníky dám je do grupy a celý to zabalím třeba do frameu. Jo, To je třeba způsob, jakým já pracuju, protože tu grupu pak můžu vycentrovat, ale ten vnější frame se nastavím tak velký, jak vlastně budu potřebovat v rámci toho mého toho designu. Jo, Takže frame je základní prvek, který se používá k vytvoření oblasti pro design. Takhle bych, to, takhle bych to, pojmenoval. A o všech těch funkcích jsme si před chvíli bavili a nějaké ty komplexní funkce, e, jako práce s constraints nebo práce s autolayoutem layoutem, si za chvilku ukážeme. Jo? Takže za mě se snažte naučit používat framey, nebo snažte se naučit, ono ani jiná možnost není, ty framey prostě budete muset používat. Takže frame je prostě základní, základní design area pro design ve Figmě. Další funkci, která není, není tak dlouho ve Figmě, myslím si, že to je třeba půl roku nebo něco takového, jsou takzvané section. Což jsou sekce, najdete je tady. A na co, se, na co já osobně používám sekce, používám je na seskupení třeba komponent, na seskupení třeba i nějakých designů, když se koukneme tady na nějaký na design třeba. abyste lépe pochopili, kde třeba se hodí. Když se podíváte, tak tady ty velké nadpisy, to třeba neuvidíte nikdy u frameu, ale u sekce ano. Jo? Takže i když to mám takhle, takhle vlastně odzumováno, abych viděl celý ten design, tak takhle přehledně vidím, kde je jaká sekce toho webu. Třeba, OK, tady jsou, tady jsou events. Jo? Když se přiblížím, tak takhle vypadá vlastně ta sekce. Jo? Celý to můžu, celý to můžu takhle, Posouvat. Je to taková svým způsobem taky group, ale je to, je to group, která opět neobtejká ty objekty, má to svůj název. Super je, že to má svůj název, který se takhle přizpůsobuje podle toho, jak mám přibliženou tu obrazovku. A hlavně super je, že to má takový defaultně nastavený, že třeba můžu měnit můžu měnit barvu, barvu toho, můžu měnit outline, stroke toho. Jo, takže na nějaký se skupení. třeba když se podíváte, tak takhle mám vytažené komponenty, v tom mám sekci buttons, tady mám pak komponenty pro header, komponenty pro box s eventem, widget, jo. A tak dále. A když, když se podíváte, tak, tak vlastně ta sekce vám umožňuje se v tom strašně dobře orientovat. Vidím tady, vidím tady ty jednotlivé názvy, můžu s tím různě, různě hejbat, posouvat to, jak to potřebuji. Skvěle se s tím pracuje. Ale sekce není součástí toho, toho designu, jak takového. Je to spíš takový rozhraní figmy, než jako uh, nějaký designový prvek. Vy když připravíte nějaký design a Uh, uděláte sekci uvnitř, tak, tak uh, to, tam, to, tam, samozřejmě vidět, uh, vidět pak v tom pro vašem prototypu ta sekce vidět nebude. Je to prostě prvek na organizaci vašeho, vašeho designu. Nově myslím, že tam je funkce, když uh, to přišlo s tím dev modem, tak můžu tady označit, že to je ready, uh, ready for dev, takže i pomoci sekce takhle můžu mít nějaký sekce v tom designu, který označím, hele, už je to připravený, už je to připravený pro programování, kodování, což je taková další sice drobná funkce pro, pro, předání vašeho projektu vyvojářům, ale sice drobná, ale užitečná. Nemusíte někde psát do mailu, prostě, hele, můžeš začít kodovat tohle, prostě tomu naučte toho vyvojáře, že to, co označíte, že je to ready for dev, tak vlastně on bude vědět, když to má takhle označený, tak že už s tím může začít, začít pracovat. Sekce je určena pro větší množství objektů, jak jsem říkal, mix různých frame, group, komponent a tak dále, a tak dále, a tak dále. V sekci jsou vidět názvy. Frame pro lepší orientaci, to je to, to, je to co jsme si ukázali. To jsou tady ty takovéhle názvy. Jak vidět, ty Colors, Dashboard, Overlay Menu, eh, Film Schedule, Film Catalog, Venues, Accreditation. Jo, to jsou prostě eh, přehledně vidím ty jednotlivé sekce. Kdybych to měl jako frame, tak bych si musel přiblížit, abych viděl ten název. Ale zároveň eh, další věc, co, co, je, eh, co je super, je, že vlastně ty jednotlivé framey zachovávají název, viditelný název v té sekci. Jo? Kdyby tady to byl frame, což dřív se na to, jste mohli použít frame právě na to se skupení, tak jste přišli zase o tady ty názvy těch jednotlivých frameů. Kdežto v sekci vlastně vám zůstávají ty názvy těch jednotlivých frameů a máte všechno takhle přehledně pohromadě. A říkám, mně se ty moc líbí, je to mega užitečná, jednoduchá, ale zároveň mega užitečná funkce. V sekci se nenastavují constraints a tak není problém se změnou velikosti bez mačknutí klavesy, komát nebo kontrol. Je to, je to zase věc, věc, nějakých, věc nějakých constraints, ale když to zjednoduším, tak můžu tu sekci jakkoliv zvětšovat, posouvat, měnit a vlastně ty objekty ve vnitř se mi nikam nekotví. Jo? Což ve frameu právě máte nastavený nějaké to kotvení doleva, doprava, náhodu doleva, náhodou doprava a tak dále na střed, tak vám vlastně ty věci vložené do toho frame budou reagovat na tady to nastavení. Kdežto v ty sekci s ním můžete pracovat, jak potřebujete. Takže když potřebujete rychle do ní něco vložit, roztáhnete to a nic se vám prostě neposouvá, je to opět, je to opět takový zrychlení. A, a, za, mě jako, za, mě, za mě opravdu jednoduchá užitečná funkce. Takže další design areO je section. Doporučuji to používat právě na seskupení různých různích e, frameů, skupin, ideální pro komponenty, ideální pro jednotlivé části třeba toho vašeho designu, třeba nákupní proces nebo nevím, vypis produktu a tak dále. No a další klasickou věci, kterou, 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 všichni znají, tak jsou samozřejmě, samozřejmě masky. Nakreslím třeba dva objekty, dva kruhy, tenhle může být třeba červený, označím je a udělám z toho masku. Jo, všichni to, všichni to znáte ze všech grafických, grafických nástrojů, takže maska je taková další design area, a, ale používá se spíš, používá se spíš pro nějaké, si myslím, jako grafické věci, myslím tím jako nějaký grafický vizuál, který může být součástí toho webu, ale jinak, abyste skryli nějakou jednoduchou část něčeho, tak si myslím, že já víc používám frame a clip content, ale někdy budete chtít nějaký třeba speciální tvár, Uh, pro, uh, dejme tomu, pro nějakou, pro, nějakou, pro nějakou, fotku třeba. Já teď uh, tady po ruce asi žádnou fotku nemám, tak se koukneme třeba na Unsplash. Women. samozřejmě. Tady. Tak, třeba tady vystáhneme tady tu sličnu. Tak, vložíme ji do našeho designu. Značíme Make as Mask. Jo, a máme takhle třeba vytvořenou nějakou speciální takovouhle, takovýhle tvár, do kterého vložíme tu fotku. Můžeme samozřejmě e, tu fotku různě posouvat, jak budeme potřebovat. A můžeme pak následně i editovat jako ještě, e, ještě ten tvár, tvár, do kterého jsme to vložili. Jo, a můžeme vytvořit třeba něco takového pomocí masky. Takže to všichni určitě znáte. Takže Eh, důležité vědět, že vlastně, když jsme se bavili o frameu, to jsem zapomněl zmínit, tak frame je vždycky obdélník nebo čtverec, prostě, s tím, že vy můžete udělat to, že tady nastavíte, nastavíte zakulacení rohu toho obdélníku, jo, a můžete si z toho taky dělat nějaké takovéhle tvary. Ale Třeba takovou hvězdu, jak jsme si před chvíli nakreslili s frameu neuděláte. Takže když budete potřebovat nějaký atypický tvár, tak musíte použít eh, klasický shape a ten shape eh, vlastně eh, se upravit tak, jak potřebujete a do něj vložit tu masku. S framem to neuděláte. Frame je prostě v základu eh, čtverec, obdelník, který má samozřejmě možnost eh, zakulacených, zakulacených zakulácených e, rohů. Jo, čímž můžete docílit toho, že to vypadá, vypadá, takhle, ale pořád, pořád se to tváří prostě jako nějaký obdelník, e, čtverec a tak dále. Jo, takže pro nějaké složitější tvary musíte používat klasický shape a masku. Takže to byly základní, základní design ary pro práci ve figmě. Skupina, pro se skupení více objektů, frame na všechno, sekce na skupení frameů, komponent a třeba frameů s vaším designem do jednotlivých sekcí a klasické masky, které všichni určitě, určitě, určitě znáte. Takže to byly design array, ve kterých e, se dá pracovat ve FIGMě.